Pomalu jsme zpátky u naší manažerské kariéry za Philadelphia Flyers v 6. roce našeho manažerství a dostali jsme se nyní do druhého kola playoff a čeká nás tedy série proti týmu Columbus Blue Jackets. Proti ním jsme hráli už v loňské sezóně, taky že, tuším, že v druhém kole porazili jsme, myslím, v 6 zápasech. A letos jsme měli rekordní sezónu, 120 bodů v základní části NHL a já si myslím, že musíme přes Columbus přejet. V prvním kole, v minulém videu jste viděli, že jsme porazili v 5 nebo 6 zápasech, nechci kecat, 5 zápasech. Jsme porazili Carolina Hurricanes. Sice to vypadá, že 5 zápasů, že to byla jednoznačná série, ale opak je pravdou. 2 zápasy byly snad na prodloužení, až jednou se nedali ani gól, to je ta porážka 3-0. Byly to docela těsný zápasy, výjima toho posledního 5. zápasu, který byl takový trošku jednoznačnější. Co se týče zranění, vrátil se nám z malotky Menji Payne, byť je tady ještě vedený jako hráč zraněný, každopádně už bude nastupovat v prvním zápase proti Columbusu, no ale horší je, že se nám zranil opět Julius Honka, náš mladý obránce, který byl docela produktivní, má hodně asistencí dal v sezóně. Takže to mě docela mrzí, každopádně doufám, že bude brzo zpátky, odhad je zhruba 2 týdny. Nevím, jestli zasáhne do tohohle kola playoff, nejspíš ne, ale pokud postoupíme dál, tak v dalším kole už by měl být opět k dispozici. Já se jenom podívám rychle na začátku ještě na náš AHL tým. Ten se dostal přes první kolo playoff úplně hladce v AHL. Vyřadil ve 4 zápasech nějaký tady ten tým. Nevím, co to je za logo, nebudu to ani zjišťovat. A už je taky v druhém kole. Takže oba dva týmy, jak Farma, tak náš hlavní tým hrajou dobře. Tak a uděláme jednu věc. Za prvý teda, než se podíváme na soupisky Columbusu, tak si musí opravit naše formace, protože nám to trošku asi rozházel počítač. Jasně, už to tady vidím. Takže druhá lajna Menji Payne, Reinhardt, Jakupov, takže jak se to dělá rychle, takhle se to může dělat. Menji Payne se tedy vrátil, Bertanen ten bude tadyhle, Scheifele byl tadyhle a zatracený PS3 ovladač. Straka, Lawton, Couturier, Velvoet, Couturier byl tadyhle, Straka byl tady, já myslím, že jsme to měli, ne, Lawton byl podle mě na centru, já se jenom podívám zase, je to center, má vazování 81, že měl Kuzněcov, to je pravý křídlo a vazování má horší, tak samozřejmě tak ty ještě prohodím. Tak, já myslím, že takhle to můžeme nechat, to jsou útoky, obrana, byl zatošen Simmons, Grossman, Gilbert. Gilbert to je ten hráč, který jsme v minulým, no před minulým videu, když jsme dělali ty velký trady, tak jsme ho právě získali, je mu 36 let. Je to obránce s hodnocením 79, je to hráč, který bude pravděpodobně teď končit kariéru po téhle sezóně, ale právě vzal jsem ho kvůli tomu, že se nám bude právě hodit takhle do playoff, když se nám někdo zraní, k čemuž právě teď došlo v případě Honky. Takže doufám, že se osvědčí. A Marstrem samozřejmě v bráně. Takže to je náš tým, nechám to takhle. A mě bude zajímat tým Columbusu, jaká je jeho sestava nebo formace pro tohle kolo playoff. Podíváme se taky, jestli má nějaké zranění nebo ne. Tak já to otevřu. Takže první lajna Calvert, Johansson, Atkinson, to je docela slabá první lajna. 2 střelci tvůrce, nemyslím si, že je nějaká extra nebezpečná, snad se nepletu. Druhá lajna, Brandon Dubinský, bránící útočník, Perrault, Nathan Horton, tak druhá lajna OK, ale teda jako nechápu, taky se mi připadá hodně, hodně slabá. Třetí lajna, tam není nikdo zajímavý, to samý čtvrtá lajna, jsou všechno pod 80 hráči. Takže nechápu útok, který rozhodně nějaký extrém, máme rozhodně daleko lepší útok než Columbus a měli bychom tedy dávat daleko víc gólů. Co obrana? Jak jsou na tom v obraně? Tam jsou na tom, řekněme, zhruba jako my, možná o něco na tom hůř jsou. Přece mají tam Klitsama ještě, koukám. Defenzivní obránce, a to už má hodnocení 78, Tiutin 79, nic moc. Taky si myslím, že obranu máme o něco málo lepší. A co brankář? Bobrovsky. Má to všim stejný hodnocení jako loni, jestli se dobře pamatuju. Máste a stejný hodnocení jako Merkström, takže asi z hlediska brankářů jsme zhruba vyrovnaný tým s nimi, ale jinak máme navrch. Takže já si myslím, že tahle série by měla být jednoznačně vyznít v náš prospěch.
A já jsem se chtěl podívat ještě na ty zranění, jestli se někdo zranil v týmu Columbusu. Ten náš hráč, ten, to je jasný, ten se vrací za 14 dní. A Columbus má někoho na maratce nebo ne? A, výborně. Griba, dva obránce. Savard, ten nejsem si jistý, možná byl docela dobrý. To je pro nás dobrá zpráva, ale vrací se pátýho, což je za pár dní. Takže ten nastoupí nejspíš do třetího nebo čtvrtého zápasu téhle série. No, takže se to viděli. Já myslím, že můžeme klidně už do prvního zápasu. Hrajeme opět první dva zápasy na našem ledě, jakožto lepší tým. Vyhráli jsme samozřejmě prezidentovou trofej, takže máme výhodu domácích zápasů v každém kole playoff. No a já bych... než jsem to dořekl, tak Scott Lott na první gol. Já jsem řekl, že chci odsimulovat první třetinu, takže do toho teď. Takže Calvert nakonec vyrovnává, je to 1-1. 15-10 poměr střel v náš prospěch, to je myslím docela slušný. Je to první třetina, chtěl bych po druhé třetině třeba vést, sválně si to podaří, takže druhá třetina je tady teď. Tak střelecká převaha pořád mírnou máme, ale gól nepadl. Oba dva brankáři, Bobrovský i Markström, zatím chytají slušně, takže my se můžeme podívat na podrobnou simulaci třetí třetiny, takže kluci bojujte, doufám, že někdo dál gól, Druin. Chtěl by to, aby se někdo ukázal. Andrew Mangiapane navrátil z manovky, ale bohužel Jenner zápětí vyrovnává. 5 minut do konce, 4 minuty, 3 minuty, 2 minuty, tak co? A bude se prodlužovat. Je tady prodloužení, kluci, střílejte, máme hodně střel na brankáře. Oba dva brankáři chytají skvěle. A je to docela vyrovnaný. A je to tady, Jake Virtanen dává rozhodující gol tohle první utkání a vyhráváme 3-2. Takže zase vyhráváme až prodloužení. Čekal jsem, že bychom ho mohli zvládnout, dejme tomu trošku s větším přehledem v základní hrací době. Každopádně mám moc velkou radost, že tyhle ty dva naši hráči, Mangiapane a Virtanen, který musím se přiznat, jsou moji oblíbenci v tomhle týmu, takže se prosadili. A hvězdy zápasu, já si myslím, že to je jasný. Jacob Markström, 94,44%. Skutečně Markström, jestli vzpomínáte v minulém videu, on má průměr teď gólu na zápas, já nevím, měl v tom prvním kole 1,2 gólu na zápas, 97% úspěšnost. Opravdu chytá úžasně. Andrew Mangiapane, 2 body, Jake Virtanen dal ten rozhodující gól, zaslouženě jsou vyhlášeni jako další hvězdy zápasu. A zvítězili jsme tady v prvním utkání. Teď budu doufat, ať se nám někdo nezraní. Pojďme se podívat. Lukešen, tak to není úplně příjemný. Ach jo, tak já se podívám na možnosti GM, nejdřív hlášení o zranění. Natažené tříslo. Vrací se o 2 dny později se Žonka, to znamená teoreticky na třetí kolo bude opět k dispozici, no ale teď nám to trošinku tu situaci zkomplikuje. Budeme se muset opět podívat na možnosti trenéra, upravit formace. Útoční řady nám to nechalo stejný, to je super. A v obraně, kdo tam je? Mastonen. Aha. Jasně, proto já jsem si říkal, že tam Mastonen někde chybí tady. Takže Mastonen, ale on je dobrý, že má dobrou připravenost obrany. Takže Mastonen klidně si myslím, může zaskočit do obránce, ale rozhodně bych asi nedával Mastonena do první obraní dvojice. To rozhodně ne. A já si myslím, že bychom mohli dát defenzivní obránce, ofenzivní Niklas Grossman bude místo Mastonena v první obranné dvojici. Mastonen bude s veteránem Gilbertem v třetí obranné dvojici. Uvidíme, doufám, že to hráči zvládnou. Dobrý, tak můžeme pokračovat dál. Já jsem mám docela radost, že naše obránci, ty zranění se vracejí brzo, takže oni nepřicházíme na zbytek playoff. To by bylo hodně nepříjemný. Tak. Pojďme tedy do druhého zápasu. Opět tedy na domácím ledě. A budu doufat, že urveme i tohle vítězství a třeba měl bych radost, kdyby se to podařilo nějak výrazněji, kdyby jsme porazili, já nevím, 4-0, 5-0, to by bylo krásný. Tak jo, pojďte, nebo to zdržovat, první třetina je tady teď. Vedeme 1-0, Sean Couturier, center naší třetí lajny, dával první gol v tomhle utkání. Mám radost, pojďme do druhé třetiny, nebudeme to zdržovat. Doufám, že tenhle náskok ještě zvýrazníme. Tak zase ne, zase je tady vyrovnání Nate Horton, bohužel. Vyrovnává. Počet střel, ku podivu, má Columbus mírnou převahu, ještě bude hrát na začátku třetí třetiny přesilovku. Takže kluci, na začátku třetí třetiny doufám, že se obráníte a pak chci vidět nějaký góly do sítě Columbusu. Takže jdeme na to.
Tak ubránili jsme se, máme přesilovku my. Oh, nevyužitá, tak čas pomalu se ukrajuje. Další přesilovka Columbusu, bohužel Perot ji využívá. Kluci, vyrovnejte, oh, další gol, Anisimov, to není možný. Takže teď nás bohužel, ale výborně Shifield, ještě 5 minut do konce. Je to tady Jakubov vyrovnává, to je neuvěřitelný zrad. A bude se asi prodlužovat opět. Prodloužení, takže kluci, vyrovnali jsme, teď už to nemusíme pustit. Je to tady, Sam Reinhardt, náš nejplatnější, nebo jeden z nejplatnějších hráčů základní rasy části, dává opět rozhodující gol a opět vítězně prodloužení. Ale tenhle zápas byl zatím nejtěžší v playoff. Prohrávali jsme už 3-1 a pak Jakubov, já se vám podívám jenom, tady ta třetí třetina byla úžasná. Shifield a Jakubov skutečně pak dokázali, že tenhle tým má ducha sportovního, bojovního i týmového a zabrali jsme a nakonec jsme to urvali, to vítězství na naši stranu. I když to sám vypadalo docela bledě, přece jenom dokonce zbývalo, já nevím, 6-7 minut. Tak to mám velkou radost, že si vezeme na led Columbusu dvou zápasový vedení v téhle sérii a pojďme se podívat na hvězdy zápasů. Tak, až se tady načte. Sam Reinhardt, 3 body dokonce, výtečně. Pravdu, ta druhá lajna Jakubov, ten je jako třetí ve zápasu. Matthew Perrault, 3 body taky nám zatopil řádně. Tak. Takže to byl druhý zápas téhle série. Vedeme tedy po dvou zápasech 2-0 zápasy. Zase se budeme modlit, ať se nám nikdo nezraní. Doufám, že tam uvidím jenom ty dva hráče. Tak. Tam bylo další zranění. A Niklas Grossman, to se dělali prdel. Pardon, ale zase obránci, jenom obránci se nám zraňujou, to není možný. Tak já už nevím, kdo tam bude v obraně. Možná povoláme se AHL někoho. A já se nejdřív na to podívám. Útočníci, obránci. Jako tam už máme, Erkam se, já jsem udělal počítač, možná už někoho povolal. Ne, Newtona povolal, jasně. No, podíváme se na to tedy. Takže zase nás postihlo takový nával zranění. A stejně jako loni to postihlo hlavně obránce. Skutečně mít 3 obránci na mrdce, to je opravdu dost. Pojďme se tedy podívat na sestavy, jak... to jsem nechtěl. Já vždycky zmáčku špatně, tak takhle ne. Tak. Budeme se tam muset vrátit tedy do správné nabídky. No a budeme tady muset vymyslet, co s tou obranou. Newton jako obránce tedy byl teď povolený z AHL, tam bude moc hrát, ale už samozřejmě nemáme pak žádného obránce k dispozici, takže budeme se modlit, aby se nám už nikdo další z obránců nezranil. No a pak samozřejmě budeme čekat na to 14. respektive 16. května, kde se nám mají oba dva zranění obránci vracet. Tak, tady se podívám, tady už nám to zase přeházelo formace. Ach jo, takže počkej, jak to teď udělal? Nejdřív tu obranu. Delzotto, McDonald, Simmons, Gilbert, Kuturi, aha. A proč je tam Kuturi a proč tam není ten Mastonen? Tak to je nějaká blbost tohle. Já tam dám Mastonena aspoň, když už tam má být nějaký útočník, tak tam bude Mastonen a ne Kuturír, že jo? Takže Mastonen, ten hraje tedy, ne, Newton bude vejš, tam bude Gilbert. No a v útoku, tady nebude hrát samozřejmě, Mastone nemůže hrát zároveň v útoku, zároveň v obraně. Tady bude ten Kuturír a já to jenom přeházím zase ty obrany. Tak, ty útoky, pardon. Takže tady bude Shifield. To mě štve, jak se takhle přehazuje. Menže Payne, Reinhardt, Jakubov, to máme taky v pohodě tuhle lineu. Virtanen je na křídle, Kuturír je tadyhle a... Jo, takže teď to máme ty útoky tak, jak zhruba chci. Čtvrtá lajna, Velvoud, Lawton, Kuzněcov. Pojďám se ještě na tu obranu. Delzotto, McDonald, Simmons, Newton, Gilbert, Mastonen. Jsme trošinku, to obrana už je trošinku oslabená teď. Skutečně a doufám, že to nějakým způsobem tohle druhý kolo dohrajeme do úspěšného konce. Přece jenom zase máme v tom útoku takovou sílu, že i ta oslabená obrana by nám neměla být překážkou k tomu, aby jsme přes Columbus přešli. A pak se nám říkám, vracejí ty dva naši obránci z Marotky, že pak do toho třetího kola si myslím, když se tam dostaneme, to bude asi v pohodě. Tak, pojďte do třetího zápasu. Tentokrát už budeme hrát
na ledě Columbusu Blue Jackets. Bude to trošinku těžší než ty první dva zápasy, které se oba dva prodlužovaly. Tak já doufám, že tentokrát se trošku rozestřílíme a že Bobrovského trošku, že mu vymeteme bránu. Pojďte do první třetiny teď! A vedeme 1-0. Michael Del Souto, náš obránce, taky konečně dává gól. Mám radost. Teď jenom nepřipustit scénář z těch předchozích dvou zápasů, kdy vždycky v druhé třetině Columbus vyrovnal. Takže pojďte do druhé třetiny teď! A udrželi jsme vedení. Mám radost. Columbus má mírnou střeleckou převahu, což ale nemusí nic znamenat. Pojďte do třetí třetiny, simulujeme a udržme to, kluci. Začínáme. Tak, přesilovka. Je to tady, Sam Reinhardt přesilový. Hře dává gól, mám radost. 2-0, to je docela nadějný. Třetí gól, Jonathan Drouin. Centr první liney. A vítězíme 3-0 ve třetím zápase. Mám velkou radost a jsme krok od vítězství v druhém kole playoff. A Markström vychytává důležitou nulu. Trošku odčinil ten minulý zápas, kde těch gólů, kdy pustil 3 góly. A já si myslím, že se vrací opět do té své velké formy a já myslím, že tohle playoff chytá náramně výtečně. Pojďte se podívat, určitě byl se jako hvězda zápasu, přesně 33 střel na něj šlo, jo, a nepustil ani jednu. Mám radost. No a Druin měl hvězdu, měl dneska opravdu hvězdný zápas, 3 body opět. Sam Reinhardt taky 3 body, ten září. A Jacob Markström první hvězdu zápasu zcela zaslouženě. No a s Columbusem to vypadá bledě. Já teď teda jenom budu doufat, že nebude další zranění a nedej bože, hlavně ne v obraně, tak. Měli by tam být jenom 3 hráči teď. Si dělej srandu. Del Soto je zraněný, no, tak to je super. Scouting, ne. Tak to už si snad ten počítač dělá ze mě legraci, ne? Jak to, že se mi zraňují jenom obránci, sakra? Takže, Niklas Grossman se nám vrací 12. Lukešen 16. Julizonka 14. Tak aspoň, když to tak řeknu, jakoby tou dobrou zprávou je, že se nám vrátí skoro všichni na třetí kolo playoff. No a Del Souto, což je klíčový bránce, dal i teď gól v tomhle utkání, který jsme teď simulovali. Tak tam už jako nemám koho dát, tam budeme se být nějaký útočník. Nebo zavolat Erkampse nebo nějaký takovýhle obránce z AHL, ale to si myslím, že není úplně ideální. No tak, já udělám teď jednu věc. Upraví formace. Dám nejlepší formace podle toho, mě zajímá, jak by vypadá obrana. Jo, takže tam, jo, tak počítač povolal Erkampse. Proč tam pořád zpět toho Kuturína? Teď připravenou útoku má Maston lepší. Takže Newton, Gilbert, Siemens, McDonald, Erkams má hodnocí 67. OK, bude muset na pár zápasů zasáhnout, respektive možná jenom na tenhle jeden zápas, který když vyhrajeme, tak postupujeme dál. A místo Kuturia tam zase vrátím Mastonena. A trošku to pak jenom proházím. Tak, Mastonen a jelikož tohle je začátečník, tak to prohodíme takhle. Erkams bude hrát s Gilbertem, třetí obraný dvojici, přece jenom veterán, mladík. Můžu ukázat toho Erkamse, 24, není to úplně nějaký mladík, ale nemá moc zkušenosti s NHL. Ani nevím, jestli vůbec někdy hrál v NHL v playoff loni. Jo, hrál dokonce, koukám, v playoff minulým jsme ho nasazovali, jsme měli hodně těch zraněních. Měl -3, no nic nepředvedl, ale přece má hodnocení velmi nízký. Tak, to jsou tedy obrany. No a já zase tedy musím... zase jsem zmáčkl něco blbě, sakra. Se to pletu pořád jsou 15, kde se tady tlačítkem vlastně přepínají hráči. Takže takhle, já rychle se přeházím útoky. Jako po Virtanen sem, místo Mastonena tady bude Kuturír. Kuturír půjde sem. A je to. Takže teď ty útoky máme tak, jak chci. Obranu jsme poslepovali a bránce by měl být pořád Markström, super. Takže to se mi snad ještě nestalo, že by po každém zápase se měli novýho zraněného. A já si stejně myslím, že aspoň nemůže mít víc než 4 zraněný, že myslím, že téhle hře se asi nejde, aby se zranilo víc než 4 hráči v jednom týmu. Takže doufám, že teď už v tomhle čtvrtém zápase se nikdo nám další nezraní. No a máme tady, jsme opravdu krok od postupu a od vyřazení Columbusu ve 4 zápasech, což by bylo opravdu velmi krutý a pro náš tým velmi zasloužený, si myslím. Takže pojďme do toho. Pojďme do 4. zápasu na ledě Columbusu. Naši hráči jsou natěšený, můžou postoupit i přes ty zranění, které postihly naše obránce. Takže první třetina je tady teď. A je to 1-1. Sean Couturier. Ještě jsem mám rád, že jsem ho nenechal v té obraně. A Atkinson, nebo jak se jmenuje, vyrovnává za Columbus. Takže OK, je to 1-1. Počet střel zase. Columbus je trošku aktivnější. Nevadí. Pojďme do druhé třetiny. Teď!
Výborně, vedem 2-1, Jonathan Drouin, to je to, co od něj chci. Ten občas, já nevím, v minulém kole nejsem si jistý, jenom měl hodně produktivity, ale potřebuji něj hlavně, aby dával góly, přece jenom je to střelec a teď opravdu dal důležitý gól a možná, nechci to zakřiknout, ale třeba bude rozhodující. Takže pojďme do toho, pojďme do třetí třetiny. Jsme opravdu krůček od postupu do třetího kola playoff. Pojďte kluci, celá Philadelphia vás podporuje, fanoušci i fandové na YouTube. Vydrží palce a bohužel Horton vyrovnává 5 minut před koncem třetí třetiny. A je tady přesilovka Columbusu, výborně obránili jsme se, a je tady prodloužení. Tak co, rozhodněte někdo. Drouin, a přesilovka Columbusu a je to tady Petr Straka. Tak konečně Petr Straka se prosazuje a zrovna v nejtěžší možný chvíli, nejdůležitější chvíli pro náš tým a skutečně rozhoduje tuhletu sérii a postupujeme tedy do třetího kola a postupujeme opravdu s grácí ve 4 zápasech jsme vyřadili Columbus Blue Jackets a právě gólem Petra Straky jsme tuhle sérii rozhodli a uzavřeli. Mám velkou radost a podívejte se, 44 střel ku 29 našima, takže skutečně Columbus opravdu nás zasypával střelama, no ale Markström, který bude určitě opět hvězda zápasu, to je, není možný, co on vychytá. No, takže Markström opravdu nás podržel jako hlavní hvězda zápasu opět zaslouženě. No a já mám velkou radost, že jsme to i s těma zraněníma našich obránců přečkali a dokázali jsme tu sérii uhrát. Já odsimuluji tady pár dní, tady už se nám postupně začnou vracet naši marodi. Teď doufám, že se, ne, nikdo další se nezranil, výborně. Delzoto, já nám pokračovat, já všechny ty formace budu upravovat na začátku dalšího videa, takže teď nám to bude jenom hlásit, že se vracejí hráči z Marotky, vidíte, mám velkou radost, že do toho třetího kola budeme relativně zdraví všichni. Scouting, ne, Julizonka, super, taky se vrací. Takže my možná nakonec budeme mít konce i všechny obránce. Podívejte se, Honka 2 dny, Lukešen, ten se vrátí teď někdy. A tak dostal jsem nějaký titul, ocenění, ano, tak skvělý. Já se podívám, si můžu udělat nějaký upgrade, 423, scout profesionál, to je mi teď na nic, nevadí. Tak, tady na to mi nasejde, no a... A ten scouting přihodím. No a v dalším kole nás bude čekat Toronto Maple Leafs. Bude to zajímavý souboj. Těším se na něj. A my si teď přejedeme. My si přejedeme teď statistiky našeho týmu. Já to odsimuluji ještě do prvního zápasu proti Toronto takhle. Pokračovat. Pak se můžu podívat, jestli AHL tým Adirondack postoupil. No a budu moc zvědavý tedy, jak produktivní byli naši hráči v druhém kole. A který z našich hráčů jsou nejplatnější pro náš tým. Jdeme na to. Výtečnou sérii, co bym tak měl Reinhardt určitě. A já si myslím, že Drouin taky si nabral teď hodně bodů. No a Jonathan Drouin opravdu bod na zápas. 9 bodů v 9 zápasech. Sam Reinhardt 8 bodů v 9 zápasech. Skutečně oba dva hráči potvrzují, že i v playoff jsou prostě nejlepší z tohle týmu. A my máme opravdu... dvě první liney, když tak řeknu. Jak první, tak druhá naše linea opravdu hrajou skvěle. Hrajou vyrovnaně dobře, jejich centři mají opravdu téměř stejné statistiky, což se málo kdy vidí. No a tady vidíte hráče Scheifele 5 bodů, Menjepin taky 5 bodů, Jakubov taky 5 bodů. Skutečně je to téměř vyrovnaný. Couturier, centr třetí liney, taky hodně dobrý. Landeskog 4 body, spokojenost. Jake Virtanen, ten sice bodu jakoby nemá opticky tolik, ale dal důležitý góly. 4 body na třetí lineu, taky hodně dobrý. Tak nám to takhle ještě posunu dál, ať to vidíte celý. A Erkams, ten hrál tedy jiný zápas, ale nepřipsal si žádný bod. No a co ten Petr Straka, jsem přejel, jenom mě zajímalo. Straka má 2 body v 9 zápasech. Pomohl hlavně v tom posledním 4. zápase teď proti Columbusu, to jste viděli. Takže mám radost, opravdu našemu týmu si daří. Formace rozhodně nechám tak, jak jsou, a jsem rád, že se nám vracejí ty obránci z Marotky. A zajímá mě Mastonen, ale ten podle mě by pořád mít po 2 goly na zápas, podívejte se, to je neuvěřitelný. Průměr na zápas 1,42. To jsem snad ještě neviděl, ale v těch simulačních NHL. Po 9 zápasech to už je docela slušná procenta zápasů na to, aby tady ta statistika byla docela přesná. No a 95,15 úspěšnost zákroků, úžasný. Já si myslím, že pokud takhle bude hrát, tak Markström získá teď, já nevím, Consmitovu trofej, takový ty pro nejúžitečnějšího hráče playoff pro svůj tým. Rozhodně zatím je náš nejplatnější hráč. I když třeba Drouin, Reinhardt a další hráči hrajou skvěle, tak Markström ten nám hodně zápasů zachránil. Třeba například ten poslední, kde na něj šlo opravdu 40, skoro 5 střel, jo.
No, chci vám ukázat ještě rozpis playoff. Ať víte, jak se tam ty týmy jednotlivě dostali. To znamená, v finále východní konference bude příštím kole Toronto proti našemu týmu, proti Flyers. A v finále na západě bude Edmonton versus Colorado. Takže pokud se dostaneme přes Toronto, tak potkáme buď to Edmonton nebo Colorado. No a Edmonton, to by bylo zajímavé sledovat souboj našeho týmu s Edmontonem ve finále, protože měli bychom co napravovat. Edmonton nás vyřadil před dvouma rokama, když jsme se poprvé dostali do finále playoff. Pro ty z vás, kteří to sledujete pravidelně, jak víte, že nás vyřadil snad ve čtyřech nebo maximálně v pěti zápasech. Smetl nás šíleně. A já doufám, že teď si myslím, že bychom je mohli dát, no, těžko říct. Ještě vám ukážu tady, jak to vypadalo na západě. Edmonton vyřadil Phoenix, vyřadil Anaheim, Colorado vyřadilo Winnipeg i Los Angeles. Takže to je západ na východě. Koukám, jak to dopadlo. Takže Toronto vyřadilo Pittsburgh a vyřadilo Tampu. A nás jste samozřejmě sledovali, my jsme vyřadili Carolinu a Columbus Blue Jackets. To je asi teda všechno pro tohle video. Já se sám loučím a těším se u třetího kola playoff někdy zase na viděnou. Mějte se, čau!